Lidé jsou k nám, jako bychom byli praši. Městský kat už dál nechce být katem. Ty, kate, si jednou vyvrhel a mezi počestné lidi se netlač. Ale stát se ctihodným občanem? Marně ti páni na mě s takovým zákazem přišli. Není ve světě falešné morálky. My to tajemství podržíme. Ale nesmíte mě vyzradit. Vůbec snadné. Jako červaj zašlápnené. Počestné paní Pardubické. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.